A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Světlana Vitovská. Dobrý večer, já jenom tady Dobrý nachystám večer. Vodu. Tak já jsem koukal, vy jste odešla z České televize po mnoha letech, že jo? Ano. Kolik let jste tam byla? 21 dohromady. 21 let, no to je dlouho. A teďko teda si dáte přestávku takovou tu konkurenční a pak budete v DVTV? Ne, pak budu v Aktuálně.cz, aha. Což je platforma. Já chci Aktuálně.cz. Ano, DVTV odchází pryč z ekonomie. Aha, a bude to studio, aktuálně které... mít svoje. Ano, které využívalo DVTV, tak ekonomie využije pro svůj vlastní video obsah a ten budu naplňovat já a Linda Bartošová. No jo, ta tady byla taky, že jo? No tak vidíte, jak já mám čuch, no. Teda já ne, ale tady moje dramaturgině. No, ale tak vy jste tam vedla hlavně rozhovory s politikama, ne v český? Ano. No a tady asi budete mluvit i s normálníma lidma, ne? Teďko, co bude? Tak... Já myslím, že i někteří politici jsou normální. Ne, to máte pravdu, ne, ale je to takovej, když s nima člověk mluví, tak je to takovej úzký, jako trošku hnusný svět. Ale já jsem si proto vytvořila i takový jiný program, který se jmenoval Interview Speciál a tam jsem mluvila třeba s Viktorem Prajzem, nebo s Leošem Marešem, nebo s Karlem Šípem, takže jsem si uměla udělat i hezky. Jo, jakože tam nebyli jenom politici. Ano. Aha, já myslel, že to... No, protože svět politiky, tak oni za to nemůžou politici, a ten svět je trošku takovej úzký, hnusný. Můžou. Teď můžete dělat politiku taky, neuvažujete o tom? Ne. Ne? Protože já vždycky někdo říká, to já říkám, jak to dělat ty, když to chceš dělat tak dobře, tak to udělej. Já to dělat nechci. Ne. No, ale tak druhá pravda je, tak jako pokud člověk sleduje jakoukoliv politiku v kterýkoliv zemi, vždycky je to tak. Prostě lidi mají nesplnitelné očekávání od politiky. To je první problém. A druhý problém je, podívejte se, jak kácejí sochy Churchilla, tak co chcete o politice? No, donedávna to byl idol a teďko není, najednou je špatný. Ale to je jedno. Já myslím, že to pro vás bude zábavnější, ne? Doufám, že ano. No. Že budu mít větší tvůrčí svobodu, že budeme moct najít možná nové zajímavé tváře a hosty. No je to těžký, protože... Rozhovorů je hodně, to víte. Vím, no. Každý týden přibydu asi tři. To mě vůbec nevadí, já už jsem si to všechno, co jsem chtěla, užila a teď už to budu dělat pro radost hlavně. No ne, že to budete dělat pro radost, ale ta konkurence je obrovská. No a co? Protože tím webem, tím, že jako on to umožní, no a co, aby se na vás někdo díval. Takhle, já doufám, že se někdo dívat bude. No doufání je hezký, ono to je dřina no, tak, potom. Dřina to je, tak na vás se taky pořád někdo kouká, je já to dlouho. Já ale tak já 20 let dřu, že? Já taky 20 let dřu, já jsem dřela 21 let, jako. No a já neměl žádný tady veřejnoprávní, to je komerční svět, tady je to nemilosrdný. To taky teda, jste, vy do něj teprve vstoupíte. Taky jste byl v té veřejnoprávní televizi, ne? No já vím, no. A pak jste šla do Český. Zpátky. No a teďko ten komerční svět ještě tvrdší, protože je tam ještě větší konkurence rozhovorů. Vlastně dřív to nešlo. Dřív měla televize nějaký pořady a ty byly výlučně v televize. Dneska na webu můžete mít jakýkoliv pořad. To můžu, no. No. A to je ta konkurence, kterou mám na mysli. Takže když vy si pozvete... Tak víte, co uvidíme, jo? No ne, já z toho nejsem vynervovaný. No já taky ne, jako já jsem úplně já vám to dávám jako takový kolegiální, jaksi kolegiální úvahu. Mně bude 50, já asi vím, do čeho jdu. Prosím vás, a co je 50? Jako? No je to méně než je vám, já vím. No. Ale už jako je to něco prostě, už 50, něco mám za sebou. 50, spoustu věcí teprve začínal. A vy se chystáte jako zavírat, nebo co? No takhle, když to nepůjde, tak jo. No a tak můžete, ne? No jasně. Jako žena, že jo? No co, jako žena, já můžu pak dělat cokoliv v podstatě. Prosím vás, neříkejte, že můžete dělat cokoliv. Můžu, no, já můžu třeba učit. Učit? No já můžu taky učit, a teď jde o to, jestli mě někdy vzali jako učitel. Mě jo, mě by vzali, já to vím, já učím budoucí novináře. Takhle, no dvoně novináři budou spíš končit, teď než začínat. Už jste viděla ty roboty, jak píšou viděla, ty zprávy? Viděla jsem, včera jsem zrovna viděla robota, jak vozil nějaký dobrutky a jídlo, já jsem byla na nějaký konferenci. To ne, já myslím ty novinářské roboty. Vždyť já jsem měla, my jsme použili dokonce umělou inteligenci. No to je software, jsou asi tři ty softwary. No. Tam dáte Světlana Vitovská a řeknete hanlivý článek nebo oslavný článek, no. A on to je za minutu hotový. Jo. A viděl jste naší Matildu, když jsme použili umělou inteligenci? Jakou Matildu? No Matilda byla umělá inteligence, kterou jsme oslovili při jedné debatě předvolební. Roce? Předloni?
Předloni. No. Loni, předloni. A ona nám vygenerovala otázky, na které bychom my nepřišli. Bylo to celkem zajímavé a nejvtipnější odpovědi měl Tomio Okamura, protože on s tou umělou inteligencí, která se sama... Ne. Ona se sama sebe... On sám vypadá trošku jako umělá inteligence. Počkejte, nechte... Náhodou, on to vzal jako vážně a on s ní flirtoval, což bylo strašně zajímavé. A ono je možný, že v Okamurovi je nějaký takový stroj. Ne, ale Matilda byla... Matilda byla fakt zábavná. Jo. Ona se sama sebe pomenovala Matilda. Ona, jak si, vy jste to dali ke zpracování, jaký otázky vám mám? Ne, jaký otázky. My jsme dali Matildě ke zpracování předvolební programy těch politických stran. A ona z toho vygenerovala? Dali jsme ze stránek těch jednotlivých politiků jí informace vstupní a ona potom vymyslela otázky na nějaké téma, které si vybrala z toho předvolebního programu a my jsme je potom použili i v tom vysílání. To jste asi neviděl, ale ne, schytali jsme za to jako strašnou bídu, strašnou, ale mě to hrozně se líbilo. Ne, ale tyhle nový, tam už vy nemusíte dávat ani ty předvolební programy. Vy řeknete teda, dejme tomu téma, a že je to politik a že by to mělo být o volbách. On si to vyhledá sám na webu, ty politické programy, ale během 2 minut vám vyjede text, který dokonce, když se na to podíváte dneska, tak on ani nemá nějaký takový tvrdý začátek, to bylo právě dřív. On dokonce začne někdy vtípkem nebo tak, ale je to za 2 minuty hotový a je to text, na kterým těžko poznáte, že ho nepsal člověk. Dokonce... A vy se toho bojíte, jo? Že vás to vymění? Já co? Ne. Já taky ne. Já ne. Tak proč vy jste říkali, budete učit novináře, žádný nebudou, budou roboti. Aj, to ještě jako chvíli vydrží. Než půjdu do důchodu, tak já si myslím, že to ještě bude pořád. A když chcete jít do důchodu? Tak já když chci, to teď asi, jako já bych chtěla jít třeba hned, ale to nejde. Jak to teď jsou ty předčasné důchody? To je velký... Já jsem o tom čet. Oni se pořád hroutějí z toho, kolik stojí důchody, že jo? Že to je hrozná položka z rozpočtu. Ale je. Já budu čím dál tím větší. No teďko umožnili, my, ale... My už možná nepůjdeme do důchodu. Já mám obří důchod. Vy asi jo, jako. Já ne, možná. Já mám obří důchod a to... Gratuluju, tak já ho možná už... No ne, já jsem si to odpracoval, jaký gratuluju. Ježíš, ale já jsem si to taky odpracoval. A to ještě u mě asi 7 let nenašli, protože jsem se skrýval. Ale oni... Pořád nad tím naříkají, ale teďko umožnili předčasný odchody do důchodu. Takže lidi se derou na ty sociálky a chtějí do důchodu. Tak až čili ta položka školu, se ještě zvětší. Tak já se teda taky přihlásím předčasného důchodu. No to už nebudou, za vás už nebudou důchody. Ježiš, tak já nevím, tak asi mě nečeká nic hezkýho teda, no. Já nemyslím, že vás nečeká. No ne, vy jste strašně pesimistický. Nebude to fungovat. Ne, ale mně se zdá, že jste taková jako trošku rozverně naivní. Jsem, a mě to vůbec nevadí. No ale tak já jsem jenom, já vám tak jako jenom kolegiálně se chtěl naznačit, děkuju, že jsou tam úskalí. Jste moc hodný. Ať už konkurence, že člověk musí trošku tomu dát péči. A pak pokud jde o tu penzi, mě zaujalo, že chodí lidi předčasně, protože když pojedete letos sem se dočet, dostanete víc, než když pojedete za rok. Když pojedete vy, nebude nic. Mně přijde líto, abyste nedostala důchod. Já si zkusím našetřit něco na důchod. A vy jste šetřivá? Ne. Teda takhle. No takhle, já myslím, že trošku jste šetřivá. No ne úplně šetřivá. Já myslím, že to poznám, myslím, že jste trošku taková řádná. A na čem to poznáte? Jako na tom, co mám na sobě? No, já posledně jako jsem málo namalovaná, nebo... Se podívám na žensku a říkám si šetřivá. A nebo šetřivá, vy nebudete takový jako skrblík, to ne, taková řádná, ne? Jste řádná? Jistě. Doma třeba, nebo tak. Ano. Skořápky sem, tohle se. Hrách a čočku zvlášť, popel taky. Jste taková jako trošku? No jasně. Nebo jste rozverná, taková bohemská? Já jsem asi šetřivá, ale když jste Jak mi... asi? No to je takhle, jako mám něco našetřeno, no má ale zároveň jako si umím užít ty peníze, že třeba já mám strašně ráda sushi a za to jsem schopná teda utratit dost peněz. Takže vy si myslíte, že jste trochu šetřivá, říkáte? Šetřím na věci, které bych si normálně asi nedopřála, ale protože mám ráda to sushi, tak na to šetřím. Zase, vy jste nějak vymluvíte o Okamurovi, pak o sushi. Byla jste v Japonsku někdy? Ne, ale strašně bych chtěla jet. Chtěla, že? No, hrozně, no. Vy jste taková japonoložka amatér trošku. Ano. Já mám kamarádku, která umí japonsky a učí japonštinu, takže až se to na mě z toho možná čas. Může, a zavolejte Tomiovi a vyražte tam. Víte, že Tomio mohl být můj kolega moderátor na Primě. Mohl. Ne, počkejte, to byl opravdu nápad Pavla Zuny. Když mě odešel můj parťák, Petr Tichý, tak on za mnou přišel, Pavel Zuna, a říkal, hele, co bys tomu řekla, kdyby tvým parťákem byl Tomio Okamura? Já jsem se teda dost jako lekla
Ale dneska, z dnešního pohledu si říkám, že to možná nebyl úplně špatný nápad. No to by byl výborný, protože by nebyl v politice a... Byl by na Primě a Prima by byla neznámá televizní stanice. Jako pro národ by to bylo záslužný třeba, no. A budete mít trošku volnější režim teď, ne? Jako pracovní, myslím. Že to bude záležet na tom, kdy to uděláte a nebude to tak až, ano. Ne? Že to nemusí nebude být v tom... to živě, což mě trošku mrzí, ale zase budu mít opravdu víc času. Že to nebude živě? To je náhodou dobrý, když je to živě. Jak na co? Na všechno, je to lepší. Na vše zábava se nikdy živě nedělá. Ale to já nedělám zábavný. Já vím, že ne, no to ne. Já vám jenom říkám, že ne na všechno. Tak na tu politiku je to dobrý. Na politiku je to dobrý. Protože ty lidi vědí, že to je živě a no že to... nemůžou z toho utíct ano. A to, co řeknou, tak už prostě mají na no, což je výhoda i pro toho politika, protože to nemůžete přestříhat, jak potřebujete. No. To je výhoda. Ale je to, jak říkám, takový svět, jako... Mě, já dneska už opravdu na to se dívám minimálně, na politiku. Tak jinak si to přečtu, nebo to... Pak druhá věc, on je to trošku pořád podobný. Pak jsem línej na to poslouchat. Dobře, a vy jste řekli tady v tom volebním programu, že na základních školách pomůžete těm druhým třídám, no a vždycky, co zase je. Jako, není to zábava, já miluju zábavu. Já jsem se před rokem pustila do Twitteru a tam je teda velká zábava. Já vím, tu znám tuhle zábavu, no, ta je hrozná. Ta, já jsem vždycky první maniak, co do toho vleze, a pak první, co odejde, znám tu zábavu, no. Někdy tam zabloudím v rámci odkazu nebo tak, až, a teď jsem sledoval Elona Muska třeba. Co se tam děje, jako? Toho taky sleduju, no. Tak jo. Tak se tam potkáme. A co? Co jste udělala takový... No ne, že je to zajímavý to sledovat. Je? No tak Elon je zajímavý, no. Tak vůči němu mám takový pocit respektu a úcty, to je chytrý člověk. Jo. S ním máte nějaký problém, že jo? Jo. No, je chytrý, to se zpochybnit je nedá. Chytrý, je chytrý, vymyslel. Takovej chytrý tady je třeba některý i kandidát na prezidenta. No, viděla jste, jak se ty rakety vracejí? Viděla jste to? Viděla jste to? Jak se rakety vracejí? No. To jsem zrovna neviděla, jak se rakety vracejí. Tak to se spolu o Elonovi Muskovi ne, nebudeme ne. Bavit. Já myslím, že ne, no. Já na to koukal spolu... úplně, já měl slzy ve očích skoro. Tři a oni přiletějí a otočejí se a dosednou zpátky. To je k neuvěření. No. Já jsem si říkal, tohle mě dá za úkol. To je na pár let. A vy si teda věříte, co? Co? Že si věříte docela. Ne, já to obdivuju. Ne, že si no věříte, to že vy byste to zvládnul za pár ne, let, ale zvládnul. Ne, nezvládnul, abych scháněl Muska. Jo. Ilone, co děláš příští týden? Já dostal takovýhle debilní úkol, ale je to obdivuhodný. PayPal je obdivuhodný, to funguje do dneška. To je obdivuhodný. Tesla, obdivuhodný. Mm. No je to obdivuhodný? Jo, jasně, je? Jasně. Řekněte, je to obdivuhodný? Ježíš, já nebudu říkat, co vy mi řeknete. No budete asi muset. No, no, budete muset. Řekněte, co si myslíte, jestli to je nebo není obdivuhodný. Neřeknu. Neřeknete? Neřeknu. Jste nějaká zašpérovaná? No ale tohle ne, já mám rád, když lidi se obdivujou upřímně nebo dokážou ocenit, když někdo co umí. Pak má nějaký svoje názory a to už je další věc. Ale tohle přece nepochybný. Není to nepochybný? Jste zašpérovaná. No není to nepochybný, že je chytrej ohromný. Nemáte tam něco jiného? Ne. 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 Teď už budeme žít jenom s Elonem. Ne, to je obdivuhodný. Jestli si myslíte, že to řeknu, neřeknu. Ale já nepotřebuju, abyste to řekla. No evidentně potřebujete. Ne. Já to... Já nepotřebuji, jste to řekla, protože to celý svět ví. No tak proč bych to říkala, když to celý svět ví? Takový potvrzení, no, no že vůči němu nechováte nějakou zlobu, zlobu, závist, záž, strach a svár. To stačí, když to řeknete vy. Ne, nestačí. Stačí. Není, mně to přijde takový, nebudu, když jako to, tak vám něco na něm nevyhovuje, no tak, ale tohle se nedá zpochybnit. Prostě to jeden... Všechno se dá zpochybnit. Ne, je to jeden z nejchytřejších mužů na světě. Ale to já nespochybnuju. Svýma výsledkama. To já nespochybnuju. Znáte nějakého podobného chlápka? Já neznám ani Musk, jako, takže ne, ne, tak neznám. To je přece tolik věcí, jako tři PayPal minimálně, SpaceX a Tesla. Tak si ho zkuste pozvat, no.
On do Česka nechodí. Hmm. A víte proč? Proč? Ne. To, že slyšel o vás. Světlana Vitovská. Thank you.